Chtěla bych poděkovat EA Game Changers, která mi poskytla tuto kolekci a já půjdeme se na ní společně podívat. Nová kolekce se jmenuje Paranormálno. Jsem strašně ráda, že se to jmenuje Paranormálno, bude se mi to krásně vyslovovat, ne, si já stranu. Otevřela jsem teda Sims, když jsem to nainstalovala a kolekce bude stát, myslím si, že 10 euro. A máme tady aktualizace z plná hrdla, křičíme o novém způsobu vyjádření zděšení. Toto je aktualizace, kterou máte zdarma. Pro více info mrkněte na Adíkův kanál, kde o tom má celé video. Já mám vypnutý módy, takže si to pak zase budu muset hezky vypnout. Nicméně, jo, jinak pokud se vám budu zdát nějaká divná a mám za sebou týden práce a jsem fakt vyřízená, minus posledního dělá mi problém prostě i zvednout ruku, když tak řeknu. A my se jdeme teda přečíst o Paranormálnu. Já se na to docela těším, nevím, jestli budu dělat jedno video, dvě videa, nebo tak, každopádně, a díky jich plánuje víc, tak sledujte jeho kanál. Seznamte se se strašidelnými spolubydlícími. Ve vašem novém domově může stále ještě někdo bydlet. Platí to hlavně na nových strašidelných pozemcích. Očekávejte návštěvníky. S roztomilostí jim všechno projde. Upokojte přízraky, které rády páchají neplechu, natolik, že budou raději v klidu odpočívat. Nebo je klidně nechte řádit a děsit okolí celé dny i noci. Zbavte svůj domov všeho zlého. Duch Guidry. A vám se vším rád poradí. Zbavte se prokletých předmětů, provádějte spirituální seance, komunikujte s mrtvými a dostávejte dárky od přízraku. Dokonce můžete vyvolat i nemrtvou pokojskou Kostislavu. Ona je zpátky, yes. Já jsem si ji samozřejmě nevšimla, jak mým zvykem, prostě tam prolítla, nevšimla jsem si prostě kosti. Ale musím upřímně říct, že je fajn, že je zpátky, protože spousta lidí mělo rádo, mě prostě strašně štvala, nevím prostě proč. Chrastila těma kostma byla vtipná, ale já mám ráda v simíkách, je to divný, ale samozřejmě reálno. Takže tohle je prostě kolekce přesně pro mě. Ne, může tam prostě být to paranormálno. Hodně lidí se o něj říkalo, takže jsem ráda, že lidi vyslyšeli. Uklidněte duchy, osvojte si dovednost médium, udělejte dojem na Guidryho a získejte licenci vyšetřovatele paranormálna. Jelikož k podivuhodným jevům dochází stále častěji, jen na vašich simicích, aby je zastavili. Ok, já si půjdu zapnout módy, udělám si nějakou rodinu a půjdeme na to. Mám tu siminku Jodie Shift, kterou si můžete stáhnout, je to moje nejnovější vytvořená siminka. A tvořila jsem ji na špagetě. A myslím si, že se mi docela povedla. No a na Jodie oskoušíme, co je tady nového. What the fuck is this? To není nový. Asi novou aspiraci mít podle mě nebudeme. Pletení. Opravdu to procházím poprvé, takže pokud něco přehlédnu, tak se stane. Nebudeme to hrotit. Myslím si, že tady prostě není. Vlastnosti, to by mě jako hodně překvapilo. Je tady nová emoce, ale ta je jako v pohodě. Já bych jí dala místo třeba tuhle přírodu, já mám paranoidní trošku, ať jako by se říká, tyjo, tady nějaký jsou duchové, whatever. A dáme jí pryč vlasy, podíváme se, jestli tady jsou nějaký vlasy. Podíváme se, jestli jsou nějaký nový vlasy. Výprava na blatu, má oblíbené. Ha, máme tady čtvery. A tak, toto jsou první, oh my gosh. Tak ty jsou luxusní. A jako myslím se, že jako hodně. Slušaj, já jsem včera jela v MHDčku, jako tady na Kladně. A byla tam taková dost nafrčená a dredařka a házela, jako ona měla ty dredy spojený, měla také vyholený po stranách, ale ty dredy měla jako do culíku a ona vždycky prostě je roztočila jako prostě nahoře
jak se směl, nahoře nad sebou, nad tou hlavou, jak jsem si říkal, tyjo, tak to je fakt jako moc. Tady jsou ty lidi opravdu někdy šílený, všude. A další účes, ten se moc nelíbil, takovýhle úplně classic basic účes a tady toto. A já jsem se, že jí dám tady tenhle, ale bychom jí dá hnědou, že? A tak jo, to bychom měli toto. Myslím si, že... Protože já klikám furt na tohle, už jsem vyšla prostě ze cviku, já se omlouvám. Balíčky a dáme paranormál. Máme tady dvě čapky. Tuto. Tato je zamčená. A co se týče doplňků... Už vím, kam mám klikat. Už je to v pohodě. Okej. To je hustý, to se mi líbí. I like it. Okej. Já bych dala asi tady tuhle barvu. Určitě asi dáme jiný topík, co se týče líčení. Myslím si, že tady nic nebude. Okej, to jsme trefili. That's right. A oblečky, vrchní díly, tady máme a toto, to je boží. Kéž bych mohla nosit crop topíky. A pak tady máme tento, ten je taky jako fajn. Taky krátký. A co se týče spodních dílů, tak, tu máme tyto šortky, tyto džíny, taký návrat v čase trošku, vintage, a sukni, která se mi prostě nelíbí, mi se jejovský sukně nelíbí, to jakoby už všichni o mě vědí asi. A já jsem si myslím, že bych ji to dala, takhle bych to neřešila, a pak se podíváme sem, nemáme nič. A se podívala ještě sem. Holy moly, máme tady tyhle boty. I kdyby možná byla zadělaná ta špička, tak by se mi líbily o hodně víc. Není tady nějaká možnost, že by někdo zadělal tu špičku. Pojďte, máme takovýhle. A takovýhle zpřístupní se... přežitím 7 nocí ve strašidelném domě. Ježišmarja, vás tam někdo může zabít, or what? Tak jo, dáme nějaký jako neutrální, jestli jako líbíte felový, tak já bych musela dát asi něco jiného, jakože toto. Klidně bych jí dal tu růžovou. Whatever, girl. Takže to bychom měli u holek. Jdeme se mrknout na kluky v rychlosti. Tady máme nějakého týpka random a dáme mu vlasy. Ještě červený vypadají hrozně teda divně, jo. Matkou trošku i na červenou pleť mi přijde. A toto. Dobře, tak to máme pro kluky. Bousy. Come on, guys. Give me something. Give me something. Mají to samé, já jsem neukázala ještě u holek celková oblečení, za což se omlouvám. Wow, tohle se mi docela líbí, jak tohle jste, jako ty můžu úplně přejít. Tady nemáme nic, on má stejný díry. Hej, a tohle jste docela dobrý styl, jo, jako na nějakou redneck party nebo country. Party. Takže to by bylo u kluků. No a boty? Ty nemají. Why is that? Nemají prostě. A co dámičky? Oho, my máme. Jo, my tady máme ten můj outfit, na který jsem se úplně těšila. Hej, tak to úplně překopem celé. Tyhle šaty jsou boží. Oh my gosh, už jenom kvůli těm šatům bych si to koupila. Ježiš, ty jsou doko. I love it. Oh my gosh, I love it. Ty jsou taky dobrý. Já jsem mám ráda tohle ten styl. Tohle. Oh my gosh. Tohle už je jako too much na mě. Ale hej, ta jedna barva, no boží, ty knoflíky.
Ah, ah. And this? No. Samozřejmě, že jo, tam nemáme animace, co se týče šatů, oblečku prostě celkově, takže oni tak budou viset do stran. Nicméně, jako, mně se to jako moc líbí. Tady tyhle typy oblečku, tohle ten typ oblečku nosí Natálka Oreiro na svý koncerty. Že to má prostě nahoře a dole to má rozpuštěné ty pološaty, můžeme tomu říct, že? A mně se to teda jako, musím říct, líbí, ale asi víc jsem nadšená, to je to z těch prvních a šouplo bych i ty žlutý. Ty jsou prostě boží. V tom případě musíme dát jinou barvu těch botiček. Already. Tak jo, já si myslím, že semínko máme vytvořenou a můžeme se jít někam podívat. Koupila jsem Jody a takovýhle baráček na Sulany, kde to mám takový jako spojený s těma duchama a takhle. Ono to jestli jako nemá nějaké děti. Tohle ten baráček musím říct, že vidím poprvé, tak jako nějak to trošku zapadá. Máme nějaký nový domy, jakože když se podíváme do galerky, dáme si tam Maxis. Máme tady něco nového? Jako docela mě mrzí, že neudělali třeba tři strašidelné jako domy. A prostě tady nejsou. OK, takže se budeme muset spokojit s tímto. Takže máme tady určitě novinky, co se týče typu pozemku. Samozřejmě může být obytný mini pozemek, to máme v jiné kolekci. A máme tady obytný strašidelný dům. Na tomhle místě je něco výjimečného. I když život ve strašidelném domě není zcela bez rizika, má i své výhody, jenom malé varování. Předem. Budou se dít skutečně divné věci. Neštěstí. Tak a teď konc, tady si můžete nastavit vlastnosti toho pozemku. Já jsem to tady konc postovala před chvílí do na Defi Freakybu a do naší Freaky komunity. Duchařská pomoc, seznamte se s duchem, to je ten Gaidry. Je to docela sympatiák. Přízraky na pozemku po nocích poletují zvláštní zjevení, mohou být přátelská, ale nepřátelská. Strašidelný poklad, přízraky u sebe mají nejrůznější cenné předměty. Paranormální aktivita, a někdy se tu dějí dost podivné věci, hlavně v noci. Vaši zmínci si z toho si toho bez pochyby všimnou. Prokleté objekty, do vašeho domu se občas najdou cestu podivuhodné artefakty. Mějte oči na stopkách. Je to naživu. Zkuste si ty bytosti v domě dnes nepřátelit. Odvahu. Každá úspěšná noc vynese všem simíkům body do obchodu s odměnami. Vítáme potenciální vyšetřovatele paranormálna s pomocí Gaidryho. Sestaňte vyšetřovateli paranormálna. A to mě vidět jsou úplně nejvíc. Tady jsou otazníky. Jde si pro vás. Je tady sice strašák. Ty vlastnosti pozemku se tam dají takhle sami. Nemůžete si jako vybrat, možná můžeme ještě nějaký jakoby navíc. Strašidelný to už máme, myslím si, že dost. A co se týče objektů, já si tady jenom chci dát ten stolek na to vyvolávání. A docela bych asi udělala i to, že bych tuto místnost propojila. Ano, ve finále je to asi stejně barevné. Tak, propojíme tuto místnost, tady akorát si dám toto pryč a teď dáme tady tlosto creepy světlo. Dáme si pryč kostičky a půjdeme si na co prazit vše, nevím, proč tam furt, že to je všechno nové. Mě úplně tak jako sejří. Teď máme veškeré objekty. A nebudu se koukat na všechny, kdo si bude chtít probrat všechny,
Tak a ať se podívá, když tak Adíkovi na video, protože ten to bude mít krásně zase jako rozdělené vždycky, jako vždycky, jako vždycky. Adík je prostě dobrý. Tak. A tak my si to dáme třeba nějaký takový jídlo. Okej. Máme tu toto. Tady je kravý rostlina, tady máme nějaký takový ty cingrlátka. To se mi docela líbí. Tady je ještě voda, zde je jako venkovní sprcha, abychom tam nenanosili písek. All already. Pomocná ruka. Kniha siluet. Okultní symboly. Dáme si tady okultní symboly. Nevím, čemu to je. Nevím, čemu to je, ale dáme si to tam. A ještě bych potřebovala asi nějakou šalvě a spoustu soli. A napínavá světla. O, napětí. O, napínavá světla. O. Dáme si sem tyto světla. Toto prodáme, dáme si sem tyto tak. A dáme si sem toho Guidryho. Tady máme posmrtný portrét. Portrét. Proč posmrtný? Claude René de Plintier Guidry, současnost vyšetřovatel paranormálních jevů, oblíbený svůdník a paranormální entita. Jsem přijel předčasně při nepříjemné nehodě s vyklápěcí postelí. Tam se říká smůla. Claude René Guidry, vyšetřovatel paranormálních jevů a milovaný svůdník a panenství Temperance. Jedná se o obraz posledního známého bydliště Temperance, zlovolného ducha horlivého poltergeista, bývala známosti si mýkají jménem Guidry, ale říká se, že se nedávno přestěhovala. To je ona, která si pro nás přijde. Mi to přijde trošku trošinku mi to přijde jako, sakra, jak se jmenovalo. Jak se jmenuje ten, a ta druhá série od, jak se to jmenuje česky, já nevím, mám výpadky paměti. The Haunting of Hill House, a pak bylo sídlo Bly, a tam byla ta jezerní děvočka. No, a ona, jestli si přijde, tak já se tady počůrám, protože ta je strašná. To bylo jako asi jediný, čeho jsem se bála jako ve finále. A v té sérii. Tady máme krásnou palmu už. Těch nikdy není dost. Křišťálová koule. To bychom si tam asi mohli dát. Ona už tam je. Ha. Můžeme si ji dát teda i na jiný stolek. Můžete si dát i jiný seanční stolek. To je docela fajn, když si pověsíme jako kytku. Nepověsíme. Tak jo. Tak to odzkoušíme. Tak co se bude dít, jako, mě jako zajímalo, je ona se koupat, ne, to je blba, čekat, já jí musím dát, já to asi střihnu, než bude noc, nebo zkusíme teda tu, proč tady nesvítí nic světlo, to je automatický, komunikovat s mrtvým, provést obřad, proveďte obřad, který o trochu sníží míru. My jsme tam nedali, že jo, žádný ten obraz, který bych se mi teda sem hodil poměrně. Paranormálno. Tak si sem dáme posmrtný. Tak, dáme si to tento. Provést obřad, který o trochu sníží míru strašení v domě, ale pozor, tento obřad stojí simíky energii, úspěšně po provedení obřadu. Však o něco sníží strach simíků. No ona, že je ještě paranoidní, tak to bude teda pěkný průšvih. Komunikovat s mrtvým, promluvte se s někým, kdo už nás opustil, třeba vnese do vašeho života nějaké modru, tyjo. Vyčistit spirituální volatilitu.
volatilitu. Slyšíte, jak moc na rodném pozemku straší? Jdeme to zkusit. Pojď, Judy. Judy, jako... Judy? Ne, nebyli jsme na batu a už tam my byli, ale už tam nikdy, jo? Pojedem! Oh, to je ta mořská pana. Tak jak moc tady straší? Hej, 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 udělali jsme se to teda pěkně. Udělali jsme se to, musím říct, velmi pěkně a ona prostě v těch plavčičkách, jo, modelčička. Tak si ji tady tak jako vyfotíme, jak tady prostě. Hej, ona je úplně... Look at her! Oh my gosh. Ona je v rauši nějakém pofiderním. Hej, Jody, se to tak prostě neprožívej. Okej. Okay. Nenucený rozhovor. Hele, ona je tady malá, ne? Maximálně. No a co? O své nedomnost médium. A kolik je tady doháje těch duchů? Tak jsem se vyšel o tom batu. Médium, máme na jedničce. Hele, tak počkat. Dun, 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 trošku to dáme. Až bude večer, až se bude něco dílit, tak vás přivolám. Siminka Jody cítí přítomnost velmi spokojených strašidel. Živí i mrtví jsou spolu v harmonickém vztahu. Dobrá práce. Přízraky se budou chovat přátelsky. Paranormálních jevů bude méně. Aha, ona dělá tu aj, jakože... Venko, komunikovat s mrtvým. Já chci víc paranormálních jevů. Tady chci prostě ostrostní uvítání. Holy shit, již brzy tu budou. What the hell? Než někomu otevřete rádi, jestli to pořádně rozmyslete. Jak otevřete? Ty zvuky. Co to mi za slepice? Co to tady je za slepice? Tady jsou slepice? Like... What the hell is this? Tady jsou slepice? Viděli jste někdy Sims 4 slepice? Já teda ne. Takže a máme tu prostě slepice a oni levitují. Pane bože. Kaká? Oni si tu levitují. No, už se tady začínají dít dost divný věci. Hej, týpku. Vylez, because I'm scared. Počkejte, mě tady strašně irituje ta dětská židlička. Bye, bye. Oh my gosh. Tady na druhé straně to sice není špatné, ale hodila by se mi nějaká knížka. Když máte celou věčnost a musíte ji trávit jen se svými myšlenkami, není to až tak poklidné, jak by se mohlo zdát. Hej, ono není ještě večer, už mi tady blikají světla. Už to zhaslo. A mě dopírá mi pračka, což je celá blbý. Ano, nicméně... by bylo dobrý třeba jít k ním, seznámit se trošku s nima. Tady hrabají vajíčka po těch slepicích, protože oni tady prostě snášejí do písku. Nemají kurník. To je ta slíbená farma vlastně od The Sims, jenom byste jako věděli. Ty taky, počkejte, pojďte sem, přátelský. Tak. Hej, přijďte, budu dělat večer sánci, jo? S vám to jasný? Okej. Už se nám blíží 8. hodina. Takže bychom mohli svolat, můžeme svolat duchařský večírek? Ty to jsem poznala, takže...
Ve všichni přijdou, no, tak to je se jako hodně. A ty by se mohla už konečně jako oblíknout nějak rozumně, že jo? Kompletky jakože. Máme ti toto. Protože ti to vela sluší. Tak, máme tu grillované ovocie. A už jsou tady, nabídněte si. Nabídněte si. Já si nedám, ale nabídněte si. Tak, já si nedám. Tak, tady máte. Slyšela jsi to. Co, neslyšela. To možná ještě přijdou ty, co si je zvala taky, ne? A, asi jo. Nevím, co to bylo. Ne, já jsem něco opravdu slyšela. Jakože já, Defy. Oh my god. Co to okolo vás lítá? Ona je jako paranoidní, o čem to mluví oni? Oh my gosh. Nabídnout duši. Nemá... ty pipi na to zkazíš. Nabídnout duši, vždyť je to jenom malý chatý kousek duše, to doroste na žádný vitály dávat nebudeš. Pokusit se komunikovat, navíc se s přízrakem dobrý vztah, nebo se to alespoň pokuste sledovat přízrak, nabídnout dára. Přízraky mají rádi pouze předměty, které někdo vyrobil ručně a s láskou, takže máme úplně z ponožky. Jseš doby. Kámo. Káma zmizel! Stala se z něj korona. Pane bože, otáč, nemáš roušku. Hej, tady se to úplně hroutí. Pomoc, pomoc. A žádní duchové tady nejsou. Tady žralok, pane bože. Jdeme dělat tu seanci, proto jsme přišli. Jdeme provést obřad. Proč nemůžou všichni? Přisedněte. Přisedněte. Další úroveň. Sminka může. Spirituální seance. Ano, to potřebujeme. Jak tam udělat? Skupinová. Provedeme obřad. Bum, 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 bum. Pojďte, jdeme na tus. What the fuck was that? Chtějte, pojďte. Oh my god. Oh my god. Já jsem se řekla, že to je duch. Taková. Už je vyděšená. Husina! Simka Jody si nemůže pomoct, protože tady trochu straší. Trochu? Proč se přidal jenom on? Krutí. Osud vás poslal do strašidelného domu, nejspíš je to díl nějakého zlovolného osnovatele, který ovládá všechno, co uděláte, tak se možná snažte z toho těžit maximum, určitě musí mít dobrý důvod, proč tu jste. Tohle zvládnu. Z nějakého důvodu se cítíte odvážně, každý racionálně uvažující si by se bál, a vy jste prostě výjimeční, nebo naparanoidní, ty. Škoda, že mě to neposlalo do strašidelného hradu. Seance dokončena. Spirituální klid se zvýšil. Sikra, já tady prostě toužím jako potom, aby to tady bylo úplně nejpříšernější na světě, aby tady jako padaly prostě všechno věci a... Co ty týpku, jsi se uklidnil, broučku? Každopádně zkusíme ještě spirituální seance a uděláme, zkusíme komunikovat s mrtvými. Doufám, že se jich připojí víc. Ha. What the fuck? Nesmíš opouštět kruh. Vím, co jste provedli minulé léto. No, jak je paranoidní. Lymfa. Strašidelná zpráva, Sminka Jody dostala varování ze zárobí. Už by mě opravdu jít. Hej, kdo tady se mnou
toho dneska spát. Nešlapy po těch kuřatech. Hele lidi, jakože spát, schovat se pod deku. Schovej se! Dobrý, jsi klidu, jako... Zkažený obřad, ale ne, obřad se mi ke Jody nešel tak úplně hladce, obřady mohou být dost náročné. Takže než se do nějakého pustíte, nejprve se postarejte o simíkovské potřeby. A already, já jsem se ještě chtěla podívat, jako je to docela zábavné, musím říct. Šel bys to udělat krásný quick play. Nicméně já opravdu nemám čas na natáčení. Že doufám, že někdo z Čech pro vás natočí nějaký quick playík. A takže ono to bude asi na volné noze. Vyšetřovatelka paranormálna. Vy jste mohli pracovat pro tuto agenturu, musíte mít licenci vyšetřovatele paranormálna. Promluvte si s Guidrim. V obytném strašidelném domě povím vám víc. Licenci si také můžete zakoupit v obchodě s odměnami. Já nevím, kde je Guidry. Nechci ho teď prostě vůbec schánět. A kde je ta Kostě? Jakože to je jako ještě jedna jediná poslední věc. Teda mě... Jakože velmi zajímá. A Bonihilda. Vždycky byla v takové rakvičce a pak z té rakve vylezla. Ale já opravdu netuším, jak Bonihildu získat. A jdu se na to juknout. Musíte mít medium a na úrovni 3. Simka Jody teď může přivolat mrtvé. Pomocí nových spirituálních seancí. A vyvolat Kostislavu. So, let's do that. Vyvolat Kostislavu. Já si asi vyfotím v těch šatičkách. A protože ona levituje, ona i levituje na té židli, jo. Co mě zajímalo, čeho bude schopná na úrovni 10. A už teď bych vám řekla, jakože se mi to líbí. Máme tady i Kostu. Přátelské představení. Takže my vlastně asi můžeme... To jsou její boty, to, co máme ty nový, ne? Má jaký robotický hlas. Kostě, ty se teda změnila. Trošku přibrala, no holka. A takže, co já můžu s ní dělat? Flirtující? The hell? Bude dělat ona jakože všechno... sama, nebo... Jo. Kam jde? Na procházku? Crazy, jsem dá. Jako asi nemůžu poprosit, aby mi šla uvařit, nebo tohle. A mohla jsi taky vzít jako všechny ty talíře, že? Hej, ona tančí! No tak tančí, to mi stačí, nemusíš uklízet. Díky. Dobře, rozjeď to. Kuřecí nugety vytáhla spod cukně, no teda. Buď v klidu, Jody. Ona ti tady tančí jenom Kostě. Ty piješ vodu? Ne, jdeš mi ukázat kouzlo, nekecej. Nekecej. A... Bude mokro pod tebou? Bude pod tebou mokro, Kostě? Bylo to moc dobré, děkuji. Ifu Kemba. Oh, Kemba. Lombek. Warno Oops.
With a charm. Nerxka Shrarg. Kostě, pojďme něco vyvolat, co 3 ráno, ne? 3:15 zemřeš. Samozřejmě, že tady je mokro. Protože to kostě proteklo. Ano, už je úplně médium. Holy moly! Co když zkusíme nabídnout duši? OK. Kostě dají snugety? A jako oni něco zapalujou, nebo? Jeden sám dělat! Musíme... O... No, a hlavně... Kostě! Vypal o tam táť! Oteč! Já ne, oni chtějí zabít, oni chtějí zabít Kostě! No tak co se to děje? Jste normální, že si dovolíte na takovouhle to? Starší paní, hej, ale opravdu, neštvěte mě. Víš tam ty cácoro, zabijou Kostě? Ne, nabídnu duši, what the hell is wrong with you? Dobré, zvládli jsme to, Kostě. No, nicméně, jo, já doufám, že se vám tady tato dlouhá a tato dlouhé video líbilo. Pokud ano, dejte mi like. Napište mi do komentářů, jestli si tuto kolekci zaplatíte a budete jí rád. A nebo je to něco, co vás absolutně nezajímá. Určitě sledujte Adívku v kanál, bude tam mít stopro a taky spoustu vtipných věcí, protože tohle je zrovna taková kolekce, ve které se nemůžou stát nevtipné věci. So, já jsem si to užila. A ještě samozřejmě bych si chtěla tady tohle frajírka prostě a vyvolat někdy, určitě. A já jsem si to užila, bylo to zábavný, ztratila jsem hlas, jdu pověsit prádlo, jdu relaxovat, užívejte víkend a příště se iFreaks, ahoj, ahoj! A připojte se k nám na Discord, budete mít v komentáři odkaz. I love you!